daleké budoucnosti žijí chudí lidé v uzavřených zařízeních, kde musí šlapat na stacionárních kolech, aby si vydělali takzvané merity. Tyto body používají k plácení za většinu svých každodenních potřeb. Jídlo stojí merity, ale dokonce i malé množství zubní pasty, které každé ráno použijí. Jejich pokoje jsou malé krychle pokryté obrazovkami, na kterých mohou sledovat pořady a hrát hry. Samozřejmě za poplatek. Tyto obrazovky však také zobrazují reklamy pro dospělé, a to i během návštěvy koupelny. Pokud je chtějí přeskočit, musí za to zaplatit dalšími merity. Jedinou šancí na únik je utratit obrovské množství meritů za zlatý lístek, který jim umožní vystoupit v talentové soutěži Hot Shot. Pokud uspějí, mohou získat lepší život. Jedním z těchto cyklistů je Bing Madsen, který má více než 15 milionů meritů. Není velkým utrácivcem. Jeho avatar je základní, všechny reklamy si ihned přeskakuje a večery tráví hraním videoher. O talentovou soutěž nebo hloupé komediální pořady nemá zájem. To je naprostý opak jeho souseda na kole, Dustina, hrubého a otravného muže, který se hlasitě směje hloupým pořadům, sleduje filmy pro dospělé přímo v místnosti s ostatními cyklisty, chová se povýšeně k uklízečům a posmívá se lidem, kteří mají zdravotní problémy kvůli kolu. Další jeho spolupracovnicí je Swift, mladá žena, která při jízdě na kole trénuje hru na housle a má pro Binga slabost. Během oběda mu ukáže, jak si z automatu vytáhnout zaseknuté jablko a snaží se s ním vést lehký rozhovor. Bing jí ale jen poděkuje a odejde ke svému stolu. Později toho dne se Bing pokouší hrát videohru, když se na obrazovce objeví další reklama. Unavený z neustálých reklam zavře oči, aby si užil chvíli klidu. Systém však okamžitě všechny obrazovky zabarví do ruda a začne hlasitě varovat, že musí pokračovat ve sledování. Druhý den ráno si všimne nové kolegyně v elevátoru. Krásné dívky jménem Abby Khan. Zároveň si všimne, že jeden z cyklistů chybí, protože už nevydržel tlak a stal se uklízečem. Dustin se mu za to samozřejmě vysmívá. Později na toaletě Bing zaslechne nádherný zpěv vycházející z jedné z kabinek. Když zjistí, že je to Abby, začne se o ní zajímat, ale neví, jak ji oslovit. Jeho pokus o rozhovor však přeruší další reklama na obrazovce, takže si sotva stačí říct pár slov, než se vrátí k práci. Abby dostane kolo po muži, který se stal uklízečem, a Bing jí při šlapání neustále sleduje, což si Swift žárlivě všímá. Během oběda Abby vytvoří z papírového sáčku od jablka origami tučňáka. Když ho však položí na své kolo jako ozdobu, právě v tu chvíli Abby věnuje Bingovi krátký pohled a když jde později spát, nedokáže jí dostat z hlavy. Neustále si pobrukuje melodii, kterou od ní slyšel na toaletě. Druhý den si všimne, že Abby se zaseklo jablko v automatu a naučí ji trik, jak ho dostat ven. Bere to jako příležitost začít s ní pořádnou konverzaci. Abby mu prozradí, že jí je 21 let, což je věk, kdy lidé vstupují do systému cyklistů. Původně chtěla být ve stejné hale jako její sestra, ale tam už nebylo místo. A tak skončila zde. Bing zopakuje stejný vtip o zdravé stravě, který předtím slyšel od Swift a vysvětlí jí, jak nezdravé jídlo stojí méně meritů, ale člověk pak musí více šlapat, což vytváří začarovaný kruh. Poté jí řekne, že slyšel její zpěv a myslí si, že má nádherný hlas. Abby to ale zlehčuje a tvrdí, že je to jen stará rodinná píseň, kterou si matky předávají svým dcerám. Bing si však myslí, že Abby má talent a mohla by prorazit. Navrhne jí, aby se přihlásila do Hot Shot. Když Abby přizná, že nemá 12 milionů meritů potřebných na vstup, Bing jí nabídne, že jí je daruje. Po dlouhém přemlouvání Abby nakonec souhlasí, ale jen pod podmínkou, že jí Bing doprovodí. Když se Bing večer vrátí do svého pokoje, zjistí, že lístek stojí 15 milionů meritů, ne 12. To by ho nechalo jen z 9 000 body. Přesto se rozhodne, že do toho půjde. Další den se Bing a Abby vydají výtahem do studia, kde se show natáčí. Když si Bing všimne, jak je Abby nervózní, vezme ji za ruku, aby ji uklidnil. Po příchodu do studia je Abby vpuštěna dovnitř, protože má zlatý lístek. Bing je označen jako její doprovod a tak dostane dočasné tetování na ruku, kterému umožní vstup. Pak se společně připojí k davu účastníků čekajících na svůj osud. Někteří přišli dnes, jiní zde čekají už celý týden. Abby ale nemusí čekat dlouho. Díky své kráse je vybrána jako další soutěžící. To naštve zpěvačku jménem Glee, která si stěžuje na ignorování pořadí příchozích. Vyhazovač jí však připomene, že jen plní rozkazy nadřízených, aby je od
odvedena na kamerovou zkoušku, která spočívá pouze v tom, že se postaví před kameru a řekne, že se chce stát slavnou zpěvačkou. Hned poté ji posílají do zákulisí. Na jejím vystoupení čekají 3 porotci, Hope, Charity a Wraith. Hope ji povzbudí, aby začala zpívat, ale Wraith na ní neustále naléhá, aby si sundala oblečení, aby ho ignoruje a zaspívá píseň Anyone who knows what love is will understand od Irmy Thomas. Publikum je nadšené, s výjimkou Swift, která na ní stále žárlí. Hope a Charity jsou z jejího vystoupení nadšené, ale Wraith vypadá znuděně po celou dobu. Pak Hope Abby zastaví a řekne jí, že i když to bylo nejlepší zpívání této sezóny, její hlas je jen dobrý, ne výjimečný. Za to její krása je úchvatná. Skvěle by se hodila do Wraithova kanálu pro dospělé. Porotci ji začnou tlačit do natáčení filmů pro dospělé. Bing vše sleduje ze zákulisí a snaží se k Abby dostat, ale ochranka ho odvleče pryč. Mezitím publikum skanduje udělej to, což Abby ještě víc rozhodí. Stále pod vlivem omámení z nápoje nakonec přijme nabídku, ale způsob, jakým tiše řekne asi ano, jasně ukazuje, že se jí to vůbec nelíbí. O pár dní později se Bing vrací ke svému běžnému životu, ale cítí se strašně. Pod matrací si schovává origami tučňáka, kterého mu Abby dala. Nic ho netěší, zvlášť když Dustin zapne kanál pro dospělé, kde Abby dává rozhovory bez jakékoliv jiskry v očích. Protože utratil všechny merity za její lístek, musí se vrátit k levnému jídlu, které jen zhoršuje jeho náladu. Večer, když si chce zahrát videohru, obrazovky opět ovládnou reklamy. Tentokrát ukazují první Abbyino video pro dospělé. Bing nemá dost meritů, aby ho přeskočil, takže si zakryje oči. Jenže alarm je tak hlasitý, že to nevydrží a musí oči znovu otevřít. Zoufalý se snaží otevřít dveře, ale během reklam jsou portály zablokované. Když si všimne střepu na podlaze, řízne se do tetování na ruce a dostane nápad. Od té chvíle začne žít extrémně skromně. Je první úkol každé ráno, používá jen minimální množství zubní pasty, nejí nic, jen si bere zapomenutá jablka z automatů a zbytky ze stolů. Večer místo her trénuje taneční sestavu, než vyčerpáním padne do postele. Nakonec se mu podaří znovu našetřit 15 milionů meritů a koupí si lístek do Hot Shot. V den soutěže ukryje střep ve svém oblečení. Detektor kovů ho neodhalí, protože je ze skla. Jako první dorazí do studia, ale brzy se místnost zaplní a dokonce se vrátí i Glee. Tentokrát je vybrán, protože nadřízení chtějí někoho etnického. Na kamerovou zkoušku řekne jen, že je bavič. Když mu nabídnou Kapliens, odpoví, že už ho vypil a ukáže prázdný karton od Abby, který měl schovaný v oblečení. Porota ho nechá vystoupit a tak začne tancovat, ale po pár vteřinách vytáhne střep a přiloží si ho ke krku. Vyhrožuje, že pokud se k němu někdo přiblíží, bude krvavé divadlo. Wraith ho provokuje, že je mu jedno, jestli Bing umře, ale Hope dá znamení ochrance, aby zůstala stranou. On i Charity ho vyzvou, aby promluvil. Bing začne zuřivě křičet o systému, ve kterém žijí. O tom, jak jsou všichni jen zboží, jak jsou lidé zoufalí a jak porota všechno jen zhoršuje. Když domluví, publikum zůstane v naprostém šoku, ale pak začnou jásat a tleskat. Hope označí jeho vystoupení za nejupřímnější projev, jaký kdy viděl. Předstírá, že chápe jeho poselství a nabídne mu vlastní pořad, kde by mohl 2krát týdně mluvit o systému. Charity souhlasí, že by ho s radostí sledovala a Wraith ocení střep jako zajímavou rekvizitu. Stejně jako u Abby začne publikum skandovat udělej to. O pár dní později Glee znovu vystoupí v Hot Shot, ale je vyhozena, protože neumí zpívat. Mezitím se na obrazovkách objeví nový pořad. Bing s nožem u krku, jak vášnivě kritizuje systém. Ale jakmile show skončí, jeho výraz se změní. Bing nyní žije v luxusním apartmánu, má čerstvý pomerančový džus, porcelánového tučňáka a výhled na les